Tak, my už vás opět vítáme, jsme zpátky před posledním čtvrtfinálovým utkáním dnešním. No a já tady mám s sebou na tenhle ten zápas Serona. Seronku, já tě tady vítám. Ahoj, děkuju. Seron si samozřejmě teď tady se mnou švihne tady tu BO2. Matějs versus Kubajs, tak co tady od toho čekat, anebo spíš, kdo je pro tebe třeba větší favorit? Dva odlišný úplně gameplay, si myslím. Matějs je takovej, nebo všichni známe Matějse, že je takový hodně útočný. Přemýšlí spíš o tom útoku než o té obraně. Líp bude i útok než obrana. A Kubajs takovej hodně, že má rád všechno, že i útočí, i brání a je takový víc jakoby komplexní hráč. Matějs, jako když ho pustíš v útoku ve vápně, málo kdy ho obráníš, ale Kubajs se takový tu strategii, takže jsem zvědavý, jak to budou hrát. Zase Kubajs se umí jako přizpůsobit ostatním stylům, že je takový hodně přizpůsobivý. Uvidíme se, Matějs, všichni víme, jakou má on mentalitu, ale myslím si, že za poslední půl rok bych ho povýšil, že se celkem zved, že jako na sobě začíná pracovat. A uvidíme, jak to dopadne, no. Myslím, že Matějs má jako velkou formu, uvidíme, jak Kubajs. Ani nevím, kolikátý byli v tabulkách, vím, že Matějs byl vysoko, jako na tý postupový sem, Kubajs nevím, jak byl. Takže uvidíme, jak to dopadne. No, kdyby si měl ty tipnout jednoho z těch dvou hráčů, kdo si myslí, že postoupí? Kdyby si měl prostě říct jméno. Bude to hodně gólů a myslím si, že to bude, řeknu to i s výsledkem, bude to 9-4 pro Matějse, si myslím. 9-4? Až takhle, jo? Tak ty FIFA typ góly padají furt, tam prostě to je... Tak to je docela kanonáda teda. Tak vlastně, jaký dneska tady byl zápas, když dneska bylo... Dneska to bylo všechno vyrovnaný. 5-4, 5-4 a teďkon to bylo nevím kolik, ale bylo to o dva góly, ale v podstatě vlastně o jeden, ten poslední zápas Eme Adulak, protože Eme dal Adulakovi góla, když už Adulak ani nehrál v poslední jo, minutě, takže bylo to taky o gól. Takže vlastně dá se říct, že všechny tři ty dvoj zápasy byly o gól. Proto mě trošku překvapilo tvůj typ 9-4, ale ne, samozřejmě... Když sleduju ty turnaje, tak všechny turnaje to jsou prostě 5-4, 8-7, 9-8, to jsou taky jako velký, že to není 1-0. Jasně, no to prostě. určitě ne, ale že mě spíš zarazilo ten rozdíl toho skóre, no, protože víš? Protože vím, že se Kubajs je takovej, že si nechá dát 2-3 góly. A pak to vytáhne. A potom to vytáhne a je takovej, že už jako si tam sedne, ten je takový ten klasický posad. A sedí tam jak to, jakoby, jo. Ne, že jedno, to neříkám, ale je takovej v tom, uvidíme, no. Ale se Matějs si to stejný. Matějs taky. Ten dokáže prohrávat 2-0 v největším turnaji u nás a dokáže ti vybíjat s golmanem. Takže jako tam je to takový... pravda, to je pravda. Jo. Oba mají takový ten, potom už takový ten dostanou ten mood, jako, že já to, vím, co myslíš, vím, co myslíš. No. Uvidíme, no. Ale má tam Kuchtiče. Má tam Kuchtiče, který samozřejmě bude radit. Myslím si, že to je asi jako nejlepší tady u nás, jako, co se týče, pamatuju před dvěma rokama, když jsem na streamu vždycky v kapuci, nechápal jsem, kdo to je. A pamatuju si, měl jako vypsané taktiky na všechny. Jo, vím, to je pravda. Mám mě s Lakem taky, takže vím, že... On i Kuchtič taky samozřejmě umí FIFU, takže on je v ní dobrý. No, co ty jako vlastně hráč Sparty, ještě než nám začne zápas, jasně. Tak... koho by si, nebo je pro tebe jako přijatelný, když bychom řekli, že Slávie, co se týče teďkon, jakoby opravdu... toho klubového rozhraní. Jako fotbalového nebo esportového? Myslím esportového. Tak je asi teď jako v tuhle chvíli jako, nechci říct nejsilnější, ale jako daří se jim nejvíc, mi přijde. No buď to, přiznej ne, to. Ne, já jsem takový tým hodně sebevědomý a mám ty věci jako hodně rád a rád se o tým jako bavím. Aha. A jakože jsou dobrý, mají tady největší zastoupení, ale zase byly tři turnaje a ani jeden z nich nevyhrál Slavista. No, já jakože, to takhle, teď jakože, neberu úplně z pohledu, ne, jako ne, kdo co vyhrál, jako ale víš, že obecně jakože, se dostávají všichni tři docela, nebo jo, minimálně jakože, Adulak teď s Pepou hodně, daleko docela. Já jsem říkal klukům, že Adulak s Pepou, když už jako před rokem, před doma, když tady právě byli vždycky na turnej, říkám, kluci vy dva, když se to nevykašlete, tak budete budoucnost, fakt rád, tak máte budoucnost. No, a jsem rád, že jako kluci, vím, že Adulak měl minulý rok takovou jakoby pauzičku chvilkama a říkal jsem mu to i kolikrát, že ho mám jako celkem rád, že kámo, musíš hrát, si fakt dobrý, máš talent, vím, že když proti mě hrál, tak fakt mě jako zatrápil. A jsem rád, že teď jsou tam, kde jsou, no. Mají dobrý prostředí, mají tam Kuchtiče, mají tam zkušený Kubajze a tady... Takže nevím, jako Slávie je dobrá, jsou tady všichni tři, takže asi kvality určitě mají. Ale prostě řekl bys, že jste pořád lepší, jo? Ve Spartě. No, spíš individuálně si myslím. Ale i týmově, tak zase Eligan, kolikrát jsou kluci? Já nevím, my jsme čtvrtý, jo, tuším, já, no, pátý. Sledu, teď se ale jako určitě jsou dobrý, jako jsou a patří jako asi mezi nejlepší kluby u nás, že? No tak dobře, tak jo, tak to byl takový názor samozřejmě i tady profesionálního hráče Serona. To zdravý na ty GameStar. Kubajs je modrý. Kubajs tedy zprava doleva v těch modrých dresech. Tam jsme viděli Matějs, tam měl hnedka z začátku celkem fajnovou šanci. Ta byla teda zblokovaná, ale... Matějs má rád ty kickoffy, no on to umí. On umí šeliaký ty různý dlouhý balony. A celkem zmínil GameStar, že jsme spolu hráli hodně 2v2. Já vím, že vy jste právě spolu hrávali hodně, že jo? Fakt jsme spolu hráli všechny tři sezóny a hodně jsme spolu trénovali. A myslím si, že když spolu ten gameplay, tak jako
tam hodně vidím, že jako i malinko sebe, že fakt jako, že naučil se tady ty přihrávky právě, ne, že už jako všechno do útoku, ale právě už jako přemýšlí nad tím. A zlepšil se hodně, Matěj, zlepšil se jako hodně, no. A asi Kuba, myslím, že hraje takový ty speciální karty, že on prostě nikdy nehrál normální kartičky jako všichni ostatní. To je pravda. Ale zrovna tady v tom týmu koukám, že jako mají asi full toty, full nejlepší týmy. Bude tam taková ta klasika na to hostování, prostě to... ty toty karty, co vyšly, že jo, plus Pelé, R9 a tak dále, tak to Chulita má asi nemá, ale koukám, že Chulita nemá ani jeden tam z nich. Nemá. Je tam Bellingham a KDB, teď nevím, kdo je tam KDBčko. Já tam nehrou KDBčka, já mám radši Jaju. Fakt? Jo. A asi, jako jsem ho nevyzkoušel, ale prostě pocitově a celkově mám prostě rád, to je jak Ginola. Já jediný hraju Ginolu prostě na těch účtech. Mě prostě sedí nejvíc, prostě já nevím proč jsi jako... Divnej ty, jo. Jsem divnej hodně. Ne. Já tak jako je to pořád samozřejmě, i tak si myslím, že to je meta karta, je to 5-5. No, určitě. Je silnej, rychlej, takže jako... Ale nejlepší do teď je tak je ten moment s Ronaldinho. Ten je teď jako hodně nový. Jo. Ten je teď jako s tím hodně. Hrál. Kdo s ním hrál? Dneska jsme ho tam viděli, dával podle góla. Podle mě ho někdo určitě má jako. Ale moment s Ronaldinho to je jako nejlepší kartička podle mě teď. Vím, že teď byla Liga mistrů právě jako. Peca ho měl, jo, a Peca má penalžený tým. Tady šance. No, tady to zkoušel tou šajdli na přední, Kubajs, ale vyřešený. Možná čekali si bude Matěj zhejbat golmanem. A Matěj ale... se zrovna ten typ, který hýbe hodně jako. To je pravda, Matěj hodně používá hodně a právě, používá. Jak jsi říkal, to vybíhání s golmanem, to on dělá hodně často. A jediný, co nechceš proti Matějsovi, aby se takový míč dostal na toho Bapého, který je rozběhlej, protože tam se přidat tyho kličky a to prostě nezastavíš. Pak, když s ním nehraješ každý den a nevíš, co máš očekávat od něj, tak horko těžko bráníš jeho útoky. No jasně. A on to dělá po každý. No, ale pozor, tohle vypadá nadějně. Tady mohl spadnout ten, ne? Teď jsem to chtěl říct, že tohle mohla být penalta. Mohl by to fouknout. A kdyby spadnul, tak tohle byla určitě penalta. Tohle jsou přesně takový ty klasický zákroky při tom elastiku, jo, třeba nebo při té kličce, jo, tam to a hodně. Tady, to je offside. Tohle je offside. A Mbappé, levačka. Tohle asi jako, by se mělo trefovat, to by no. Dávat, no. Ale Mbappé je strašně divný. Od té doby, co vydali toho Player of the Month. Jo. Tak mi přijde, že každý Mbappé prostě úplně downgrade, strašně, ale nevím, takový feeling možná jenom já. No pozor, tady ta dorážka ale nepřišla. A nahoru dolů zápas. Dobrý zase, není to nudný. Zatím dobrý, bohužel jsme neviděli ještě gól ve 28. minutě. Nevím, ten výsledek 9-4 možná přepálil malinko. Což je, to asi jo. Ale uvidíme, třeba se to ještě trošku rozjede. Jo. Samozřejmě už bych taky čekal kolem 30. minuty, že už nějaký tam minimálně goliček. Jeden gól bude. Jo. Zatím teda... No tady Mbappé. Nic, no tady asi neuteče Kylian, to nebude mít asi moc šanci v tom sandviči. Ne. Nejlepší stoper ve hře za mě. Pak máš Maldiniho sám? Mám máš Primovýho nebo? Mida, jsem máš opeknul, Mida. Když byla první FGSka, tak tam byl balíček za 10 coinů. Já jsem ho otevřel a podle mě tam Maldini. Rád, že jo. Fakt je dobrý Maldini. Silnej. Mám ho taky a taky mi jako hraje dobře. Máš Mid? Jo. Jo, taky mám. Ne, počkej, mám, který je Mid, sakra, teď vůbec nevím. 90 na stoperu. Jo, tak ne, tak já mám 8-8, já mám baby. A to je taky dobré, to je asi rychlej. A je dobré, je rychlej, on je vlastně rychlejší možná i o něco, že jo, takhle ano. A myslím, že obranu mají možná i podobnou, že? Jo, ale je dobré. A Matěj taky střílí z dálky od ní. To je pravda, Matěj... má tak jako jak Eme, takový podobný styl v tomhle tom. Má tak Eme, to je úplně jako Eme, ten, to je ten střílí ze spaní. Jo, jako, ten, přesně, jako, no. To je... ten dostane balon na půlce a už pomalu se střílí, no. Střílí, no. Střílí, no. Střílí, ale to hezký, ale... mě se to třeba líbí. Jakože jo, je to takový, že to dělá jedinej a je taky obohacení. A kolikrát to ani nečekáš, že fakt s tím golmanem jako nemůžeš hýbnout a dá ti gól. No jasně, no. No tak co tady, to asi nebude ani roh, je to tak, je to odkop od branky. Van der Sar, nemám rád golmana Van der Sar. Nemám ho v lásce vůbec. Koho máš ty brání? Já mám Donnarumu. Taky Donnarumu je výborný. Ale mám ho jenom jako vyloženě kvůli linkování Mbappého, ale já jsem se říkal, že docela ten Van der Sar, jako já ho teda neměl nějak, ale většinou se říkával, že je docela dobrý, no, ne? No oni jako hrajou, ale tak já jsem byl to, že jsem hrál i Lehmana prostě a ten golman je o tom, jak ti sedne podle mě. Jo. A mě zrovna jako nesednou, že? Aha. A hrajou teď Alissona. Jako no, právě tak Alisson je v pohodě. On basic, no, no není. Ale on tak, stačí, jo. On stačí, ty golmani, že. Ale dívám se, že Matěj se ještě nepoužil, jakože si nerozběh hráče. To dělal i hodně Mario. Víš, přes L1. Přes L1, jo. A ani Kubajs, ani Matěj to ještě ani neudělali. Což je celkem jako ústý, že první poločas, zrovna oni dva. Zatím hrajou tak kombinačně spíš, jo, a nějak to úplně netahají zase až tak brutálně dopředu. Tak je o co hrát, že jo. To 100%. Když vyhraješ, tak máš jistou účast na MČR, na finále, a tam chce být podle mě každý. Tam chce být každý. Je to těžký se tam dostat. Letos je to hodně těžký opravdu, ale zase i přes ty kvalifikace všechny a tohle. Má se každý snažit, jo. Já jsem zase rád, že ať ta konkurence je co nejvyšší, ať to je co nejtěžší. A fakt, ať tam jsou ty nejlepší potom. Ono takhle vlastně potom, jak je to vlastně dlouhý, je tam spousta těch kvalifikací do toho zastávky, tak tam se vlastně vylučuje ten faktor takový nějaký náhody, jo, prostě, ne, vůbec, jo. Protože vůbec. Tam opravdu postoupí fakt ty nejlepší.
Takže ono by to takhle jako asi mělo být. A těch kvalit je taky málo, teď byly tři, že jo? Jasně, jasně. Já jsem rád za to, jak to vypadá. No, jak to jo. A to si cením, že říkáš vlastně s ohledem na to, že ty tady dneska nejseš mezi hráči a i tak to řekneš, takže... Jo, jo, tak první v kolu jsem vypad, druhá kola byla moje chyba, třetí kolu jsem vypad s Matějem, no. Ale tak říkám, jsem rád, že to takhle je. To byl ten zápas vlastně, jo, o tom jsme se bavili, o tom jsme se tady bavili na streamu. Byl jsi naštvaný popravdě? A byl. Byl. A jakože tak sportovně. Jasně, jasně. Psali jste si potom třeba s Matějem něco nebo takhle? Já jsem musel tři zprávy, on musel dvě zprávy. Byly nějaký trošku lehká výměna byla, jo, jako názory. Malinká, taková ta kamarádka. Jasně, jako, že... jasně, jasně. Tak vy jste kamarádi s Matějem, ale já jsem to právě tady řešil na streamu, jsem si pamatoval, že jako i jsem se Matěj se ptal, jestli bude Seron naštvaný, protože... Já jsem na to koukal, druhý den ve škole, jsem to koukal, říkám, ty kokos, takže dobrý, ale jakože sportovně jsem takový naštvaný. Tak mrzelo mě to, že... Co v té plexi, mě to baví, že ty lidi vidí přes to plexisklo, je to jasně, takový tady strašně jako blízký, je to tady hezký, nový, takže mě to mrzí a na druhou stranu jsem rád, že jsem tady, že můžu vidět ono, že jo, ono se to samozřejmě tak jako vybízelo, že Matějovi o nic nešlo, mohl tě nechat jako vyhrát, a na druhou stranu, na té profi FIFA scéně asi by to ani jako nemělo být, že jo, že by tě jako někdo nechal vyhrát, ty věci prostě, určitě, to je, když se na ty zápasy i sází a tak dále, jako tak dále, tak, ale samozřejmě, já to chápu z toho pohledu kamarádskýho, navíc, když mu o nic nešlo. Prostě se tam nabízí ta prostě otázka. Jsme profesionálové, je to tak, máme by to nějaký mělo platy, být. Máme nějaký smlouvy, máme nějaký pravidla, po kterých jsme jako řízený a teď to si nemůžeme dovolit. Přesně tak. Jo, tak to je dobrý, takhle by to přesně mělo být, za mě mělo být, no, to je. Ale určitě to z toho lidského hlediska to chápu, jako, že člověk je naštvaný, no. Porazíš Mrkyho, potom chybí Matěj a prostě... A prostě to neklapne, no. A prostě to neklapne, no. Tady taková taky divná animace tady Pejte, toho, že animace. Jo, střela taková až blabunka divná, přitom jo. Tam měl vlastně prostor krásně, ale, mohla to být rána jak blázen. Ale přitom jako na baru to je prostě natáhlý hodně, ale... No jasně, a on dá takovou dokonu, jo, přesně. A ještě k tomu R9, kdyby to byl nějaký basic to, ale R9 by ty to měl asi dávat. Bellingham, KDB, a tady si rozbíhá Kuba, všiml si, že začíná rozbíhat, ale ještě to furt jako nevidím, že by to někdo použil, protože je to strašně OP. Když tam rozběhneš Bellinghama, který má neskutečné hlavičky, tak je to dobrý, ale... To je pravda, no. No, tady R9 zkouší tam trošku ještě driblovat, ale... Nevychází Matěj sami ty okličky. Zatím ne, nevychází zatím ne. Zatím ne, zkoušel takový ten novej heel to heel přes tu L1, a on to dělá furt, ale on jo, to fakt dělá. A on je docela jako... dobrý, no, ta klička je dobrá. Lucky to používá třeba hodně ve Vápně, jsem si všiml. Lucky z toho dneska dal dokonce i gola, to si pamatuju, vyrovnávacího proti Pecovi. Velká chyba. No ale zatím tady 55. minuta a zápas trošku za očekáváním, co si budem... Čekal jsem víc gólů. Já taky. A tak i říkám, takový šancí možná, zatím tam nebyly úplně nějaký jako tutovky, nějaký jako, že bychom tady úplně jako bláznili před tou bránou, tak trošku zatím, oba hráči brání dobře, no. Brání, což když mi přijde jako z začátku, to bylo takový hodně lehký pro mě, že jsem jako hodně zmále, pokud tady zdvojoval z tu R1čku a tady Matěj, no, pěkná škoda, střela, Kurtová vyrazil. A vím, že z tu R1čku jsem to dělal jako málo, jsem to dělal, tady z kluku. A vycházelo mi to furt, že to nikdo nedělal právě, celkem jsem to uměl, ale potom na to dali patch a už to nešlo vůbec. A to bránění od té doby mi moc jako nejde, ani celkově ta FIFA, jako to bránění tady je takový. Je to těžký, divný, jo. A používáš to pořád přes tu rničku, ten... Takže je to furt OP, ale musíš vědět, to máš použít. Jo, přesně, já to dělám taky hodně často teda. A ještě jedna a věc, je to těžký, no. O který jsi nevěděl, že když dvakrát zmášneš R1 nebo něco takového, tak máš takový ty modrý šipky těm dvěma hráčema a oni si zdvoje jedou ti dva na jedno. Jo, ano. A tady Kubajs se dostává do ledu, my jsme to trošku zakecali, bude ale R9 bude. je tam, no. Není tam gridy, ale. Ne, tak to by asi nemělo být, ne. A já toho slovečku jako nemám za to, jako za toxic. Jako, já jo. Jo? Já ne. Já bych... Tak protože se to jako říká, já ani nevím, proč to... Já taky, já co bych třeba vrátil, taky jako Kalmička, co dělal Ronaldo. No tak. Ale to bylo takový jako, že... Hezký prostě, Šušánek bych odstranil. Já bych tam ty oslavičky klidně dal, že to dávalo prostě tomu takový ten šmrnc. I samozřejmě kolikrát, když tu oslavu dostal ty, tak jsi byl naštvaný. Ale to k tomu prostě patří. Šušánky, kamerky, dabíčky, všechno bych tam zandál. Dabíček byl nejlepší, dabíček jako dabíček. Byl ale já jsem moc nedělal ty celebration, já to moc nemám rád, já vždycky vzkakuju, co nejrychlejš. Že já jako nikdy jsem si v tom jako nelíboval, že bych fakt udělal, tady máš, buď naštvaný. Jasně. Ale samozřejmě, když byla jako možnost a byla i nálada, tak jsem to prostě udělal. Jasně, tak to tam pošleš, no, teď jo. A tady to má asi otevřený Matěj, úplně. Ne, tady by to měl zvládnout Virgil, je to je tak. Dobrý Fandek jako, to je stroj. Jo, tak ten Toty samozřejmě, to musí být hrozná mašina. Je to mašina. Prostě neprojdeš. Možná si myslím, že tam může být trošku jako... To, že není úplně asi tak nejrychlejší, ne, když se, no, než se rozeběhne, no, tak to trošku trvá, ale tělo na tělo. Tělo na tělo samozřejmě, to musí být paráda, tady pěkná střela, ale výborný zákrok Kurtová.
Kurto je dobrý, co mi líbí ty FIFA. Já tam nemůžu teda linknout, ale tento ty chytá jako dobře, je vysoký, je rychlej. Jo, jo, jo. Takže jako ten je hodně dobrý. Tak je to jediný Totti golman vlastně, který tam je, že jo, takže vlastně není moc by nemělo být lepší brankář. Neměl by jako být, no. Když to tak vezmeš, krom samozřejmě ikon nějakých, ale tam jako je ten Totti van der Sar a možná i pár jako ostatních, ale měl by být asi jako nejlepší, no. To. Až vylezou Totti samozřejmě, tak už tam bude větší konkurence. Až vylezou Totti. A taky těšíš se třeba na Totti už? Ne, to už taková ta to je dead game. Fakt? To už je dead Já game. Já to mám se třeba rád. Takže první ta Premier League ještě se o něco jako hraje, ale potom už ale tady první nákop, nevyšlo to. Ne. Potom už to dead game. Tak když tak mě to vždycky baví potom květen, ještě červen, nejvíc normálně. Květen, červen, jsou Totti? Já květen, myslím, no. A to už je takový, že jako dobrý, odřeš si balíček, máš tam 400 milionů coinů, ale jako už tak jako no, jako na konci těch Totti už to pak nudá. Na začátku mě to docela ještě baví, se přiznám. A no, co musím říct, že ten rok mě strašně nebaví jako vůbec otevírat balíčky nebo takové věci jo, skrz jo, to, jo, že jo. Máme týmy na hostování. Přesně, že jo. Tak já nemám jako motivaci prostě do Rivals ano, ale ten tým ti tam stačí, ne že neříkám basic, ale nějaký lepší, nějaký to máme normálnější takové, jo. Ale k čemu ty budeš stavět, já jsem nepostavil SBčko jaký rok dlouhej, podle mě. Já taky nedělám vůbec skoro. Protože nemám potřebu to dělat, aby mi padl 87 nějaký forex, který ho prodám a i vím, že na turej budu mít i tak Prime R9, takže je to takový. Právě no. Je to zbytečný, jo. Takže i tvůj názor, nevím, my jsme se o tom bavili, co se týče hostovaček. No, z začátku jsem byl hodně proti tomu. Vím, že když jsme hráli třeba různý turnaje, tak já jsem tam moc hostovaček neměl a i tak jsem jako porážel ty hostovačky. Ale teď, když to mám asi zpětně, tak si říkám, aspoň to je vyrovnaný, každý máme stejný jasně, tým. Jasně, no, jasně. Nikdo se nemůže vymluvit na to, že je to pay to win. Zase na druhou stranu ty týmy, co nám poskytly ty peníze, nemalý peníze. Mm-hmm. Tak se učíme to takový blbý, že jsme to dali tolik peněz. A vlastně to nějak nepotřebujete. A máme stejný no, tým jasně, jako no. To je ten Kurto a chytali, jo? Zatím teda čape pěkně. Matěj se trošičku, jak se říká, osměluje, a ale furt je čas. Furt má, je to o jeden gól, má tři celý zápas před sebou, tady není vůbec o čem, jako to je hodně otevřený. S platovým stovačkám, nevím, teď už bych to asi nechal, ale do příštího roka bych do příštího roku zrušil, viď? Já asi taky, no. Ale všichni jsme byli, nebo i já jsem měl ten názor i s Kástrem, že ten, kdo dá kvaldu, tak dostane ten balíček s těma kartičkama na hostování, a ono to tak nebylo. Takže tam jsme si taky jako protiřečili s Kástrem, jsme mysleli, že ten, kdo dá FGSko, dostane balíček a vím si, kolik kluků dal FGSko. A mě jsme měli dostat jakoby všechny to ty kartičky na hostování. A i tak to ty kluci mají. A pak bych to zrušil, je to takový, nevím, ztrácí to takovou tu touhu potom sestavit hezký tým. No jasně, nemáš vůbec jako chuť prostě, jo. Že jo, něco otvírat ani, a no. A abys do tý dal 200 korun, abys otevřel 300 kápek, kde máš jasný pick, to je takový, nebaví tě to prostě. Je to tak, no. Pekl jsi nějakou Totti? Pekl jsi něco? Ne, vůbec. Tady zase ta střela, tohle je ta strašně špatná animace. Já to nechápu. Já taky střela. Ne, teď tohle má být úplně 100% gól. 100% gól, no. A teď to udělal hezky, Matěj. Teď taky. No, teď to. Ale ještě má. Neprošel. Jeden. No, tady bude konec zápasu a Kubajs tedy vyhraje první utkání 1-0. Což nic neděje, to je. Ale pro Matěj se samozřejmě spousta času na to ještě, aby to otočil. Aby to otočil, aby to a výsledek vyrovnal. 1-0 je takový hodně close. No jasně. Já třeba nemám rád výsledky třeba 5-0, ale špatně jsem jako s tím rád, když vedu. Jo, fakt? Protože já jsem takový, že nevím, 5-0? No teď byl nedávno, jsem byl na streamu a vyhrát, ne? Ne. 5-0. Já jsem takový, že já přepnu do autopilota a nevím, jestli mám útočit, nebo mám bránit. Nebo jo, jakože je to takový jo. A potom ti dá dva góly, tři góly a už je u tebe a už nevíš, co máš dělat. Takový nemám to rád ty věci, no. Ale 1-0 to je. 1-0 je nic, to je v pohodě. A znamená v té FIFA, jako kdy ti může dát z kickoffu, to je. Přesně tak. A Courtois. No, Courtois zachytal pěkně, zachytal život, myslím, jak se říká. Jo, je to tak. Zaujímavé, co poslouchají kluci. Posloucháš písničky? Ne, vůbec. Nemůžu, mě to hrozně ruší, ty jo? Nemůžu bez toho být. Takže. Ne. Jakože mám málo kdy mám den, kdy neposlouchám písničky při FIFA. No, celkově, prostě já i vstanu. A jediný první, co udělám, tak si pustím písničky, jako když jdu do školy. Fakt? Hned do auta, písničky, nekecej, ve škole, všude písničky, jako no. A při FIFA kort, jako. To jako musí. Jo, tak takhle chápu, že v běžném životě asi, ale ta FIFA, ale, že při FIFA taky musí. Jo. Když jsem měl rád jako zvuky ze hry, jsem slyšel ten balon, no, jak si já to měl taky dřív, přesně. Ale potom mě to tak naštvalo a já už to taky nemám, a písničky, taky, no. Jakože jenom písničky. Tak mám rád u toho zase úplně jako ticho, abych se fakt jako mohl úplně to soustředit, no. Mě vyrušuje prostě ty věci. Že sedíš jako dlouho, daleko od toho. No, daleko. Strašně daleko. Jo, daleko. Abych měl prostě takový jako rozhled. Ne, to já nemůžu. Já nevstráším sedět u toho blízko. To já blízko. Já vím, že vždycky to sedíš úplně nalepený na tom monitoru. To je zvláštní, že jo, jak každý. A ruce máš pod stole nebo na stole?
jedině pod stolem. Jaký? A Lucky, no. Lucky to má jedinej. No, jo, na stole, já vím. A myslím, nechápu. Že ještě mrky, to myslím, že tuším, že mám, možná. Jo, někdo to jistý, ještě má. Ale ještě někdo takhle hraje. No nechápu na stole, to mi to přijde úplně hrozný. Já to musím jít já taky pod stolem. No. No, no, a nemám no. Já, když se mi ruce otírají o stůl. Jo, to mám já, taky, já musím, to mám já taky, to mít takhle jo, úplně, já to mám taky. Jo. Zrovna včera nebo předevčírem jsem hrál a takhle jsem a to a teď jsem si to kusma, takhle, tak, jo, jsem se o to nervy, a úplně mi to taky, já taky, úplně mi to mě rozrušovalo, hrozný, taky, co se to jako úplný kraviny, že jo, maličkosti. Ale třeba stůl, já nemůžu mít jako malej stůl, já nemám rád, když někde ty stoly jsou nepolohovatelný. Aha. Já prostě musím prostě stůl jako nevím, jo, podle jsem sebe, no, jasně, na ty věci, no. Jako a i třeba židle, hodně jsem třeba alergický jako na nebo jakože senzitivní jako na ty opěrky ne, ruky, to aby to jako aby mi to tam štimovalo, prostě abych to měl ve stejné vejšce, jo. A takový prostě jako já se rád na ty židle jako jezdím, že potřebuji zase prostor kolem sebe. Já nevím, kdo tam sedí a nemůžu prostě víc, nemůžu se hejbat. Jasně. Ale a monitor mi asi nějak jako jedno. Ten si vždycky nastavím nějak podle sebe, protože třeba Mario je na to úplně jako, že ten jsme měli repre. A Mario měl monitor, že ho nastavený i židli a my jsme mu změnili, já ti říkám, o 10 cm židli. A on byl normálně z toho hotovej, že prostě fakt, jsme mu změnili židli o 10 cm, že prostě to nemá tak, jak to má. Jo. Takže Mario taky na to hodně takovej. Jsou na to lidi jako, takhle jako hodně toho. Ale vidím, no. Já jsem jako taky na to nějaký cáklivej. Je to, ono se to zdá, ale je to fakt jako docela důležitý, no. Já jsem rád, jako, že pití, když hraju, tak musím mít třeba 3 druhy pití, že musím třeba vodu, sladký pití a ještě něco, víš, abych měl prostě fakt. Jako... Jaký věcičky, no. Jako jo, menší, jsou že... takový jako zajímavý, viď, jako věci, co každý... A tmu, no, nemám rád jako světlo. Úplně, že tmu mám nejradši, no. Fakt? Nemám lampičku prostě, takový jsem na turnej, samozřejmě, jak si jako neuděláš nic. No jasně. Ale doma jako jenom tmu. Jenom po tmě, jo. Vždycky, jako když jdem odpoledne, tak si vždycky zatáhnu, dám tam takový ty den a noc, ty závisy, tam fakt jo, ultra tmu. Maximálně třeba ledky si zapnu, ale to je jako jediný, že musím mít. Zajímavý člověče, zajímavý, jak to každý má jinak. Každý jinak, no. Samozřejmě evidentně ti to svědčí. Musím díky zaklepat. Tvým výkonům, takže... Musím zaklepat. No my tedy pojďme do toho odvetného utkání. Matěj změnil drezy. Z Liverpool, podle mě. No minimálně to tak vypadá, tady my to máme ale samozřejmě trošku dál, takže to nevidíme, ale tady výborně Maldini zasáhl. KDB. Nevím, proč kluci dal Messiho. Já bych tam dal Neymara prostě. Já taky ne. Je už je na SAP možná dobrý na to SZ-ko, na ty finesy, na ty trively, ale prostě Neymar je prostě... Že jo, já taky, mám to samý. A já mám toho Titoho novýho, nebo toho Centru Leon. A ten je fakt dobrý. Jako ten, No to jsme si myslím bavili i, že jsi říkal, že je výborný. Center? Je výborný. Ale nevím, jestli by nestačil popravdě ten za tu cenu, Ivkovej stačil, víš, že jo, prostě já každý Neymar je dobrý, prodat, já jsem línej to prodat, no jasně, tým, ale... a ne, tak jako když ty koní na to máš, tak jako asi proč tam no, nemít mám, toho lepšího. Ale zase mohl bych si dát třeba pryč trenta, který mě štve, že jo, a ušetřil bych 2 miliony prostě, jo, ale jsem línej na to. No jasně, no. A na Kubajs koukám, že hraje trenta, já ho taky hraju, a tady velká chyba od Kubajze. No tohle by Matěj směl potrestat, je to gól, Matěj srovnává na 1-1, Kylian Mbappé. Kiki. Krásná oslavička samozřejmě je to tak, taky. Musí být. No a je vyrovnáno. 9. minuta druhého utkání mezi Matějsem a Kubajzem. Myslím si, že pro Matějse nejlepší možný jako scénář, že hned dát gol začátku. Určitě, než určitě. Než jako někde v půlce na konci hry. Teď jsem zvědavý, jak to kluci vezmou psychicky, jestli Kubajs se jako z toho oklepe, nebo na to bude myslet, že dostal gola, že mohl vést delší dobu. Asi myslím, že asi bude v pohodě. Jsou zkušený kluci, jsou zkušený, takže myslím, že tohle se mu nestalo asi poprvé. A... Myslím, Kubajs je možná, to asi, že víc zkušenější, že je díl na té scéně, možná má i víc vodeného. To asi jako... Ale jako... Ale oba dva kluci ono, když jako to vezmeš, tak Matěj už je tady taky několik let a pak už se ten vlastně rozdíl ztrácí. Jo. Tam si myslím, že třeba může být rozdíl mezi někým, kdo je na scéně 2 roky a hraje proti někomu, kdo je na scéně 2 měsíce, no, tak určitě. Tam už asi je rozdíl, ale jestli jsi tady na scéně 4 roky nebo 3 nebo 2, no už asi takový rovnává. Já mi teď vyskočila vzpomínka, že jsem začínal ve 14, už teď už mi bude 19 v létě, že to strašně rychle to letí, jak blázen, jako 5 no. Let prostě už. A ani to člověk jako nevidí, fakt to jako utíká rychle strašně. Je to pravda, no. Pelečko. Kubajs už je tady taky vlastně na té scéně začátku. Pár let od a začátku, tady chyba od Matise. Tady. No a tohle Kubajs neudělal dobře. Nemusel to dělat podle mě, mohl jít možná přímo do brány. Přímo čarhe, trošku přesně tak, no. Ale samozřejmě, tady se nám to radí. No to určitě, jako. V té rychlosti. V té rychlosti si to kolikrát neuvědomíš, to je jasný, no. Ale kolikrát úplně víš, že uděláš totální blbost, že myslíš, že ho tě neudělal, ale v té rychlosti prostě je to tak. Neporučíš. A...
Já jsem se chtěl třeba zeptat, Serone, tebe, jakou ty si dal jako, jaký si dal nejlepší výsledek ve víkendovce, ale to je samozřejmě blbost. Zeptal bych se opačně, jaký si dal nejhorší výsledek ve víkendovce letos? Fuha, 19-1, jako já vždycky nějak tím, že můžeš jako koukat na ty soupeře a myslím, že ta víkendovka je taková, že prostě to nikdo neřeší, tak tam jako prostě 19-1 jsem dal nejhorší a mi ta víkendovka... Jsi neměl ani 18, ne. Jo? Fakt. Ale to je takový, že fakt je to jako nudný z toho a zároveň nějakou... strašně jednoduchý a já bych ty víkendovky prostě ani jako... Já bych je zakázal prostě, že fakt to zakázal. Nemá to, jako, jakou to má cenu. No teď to nemá moc hodnotu, no. To no ty odměny, že jo, pro já ty hráče, ale... Já jsem 15 od TVPku a v týmu týdne byl jediný hakemi za 300 tisíc. No, já no. jsem doufal, že si tu 15 peku otevřu a neotevřel jsem ani jedno. Mm, já ti věřím, no. A coin, nevím, no, ty víkendovky jsou jako prostě... Jako pro profíky to nemá samozřejmě takovou cenu. Já bych všem dal za úkol, ať povinně hrajou Rivals každý den. Jasně, jasně. A to zase tady je taky málo lidí, to je pravda, no. Mě třeba se vůbec Rivals nebaví, no. To mě baví já úplně. Tak já ty, jasně, tak ty musíš tryhardit tý elitní divizi, ne? Já to mám rád ten pain, já mám rád to, že jeden den si nahoře, to jeden si dole, já to... Tady škoda, a to je ten balon, jo, a to jo, je ten, ono, ten to je ono, ano, ano. Takže já ten, jako, ten drive mám strašně rád a právě ten den, kdy se šlehnout, prostě dropnu si o 100 bodů a to jeden prostě těch 150 získáš zpátky, že strašně dobrý pocit z toho mám. A i trénuješ, potkáváš tam nejlepší hráče. Jasně, no jasně, jasně, to já mám taky jakoby právě v té čtvrtý divizi. Jo. Teda, co? A ty jsi ve čtvrtý teda? Ne, ve druhý teď jsem, ve druhý. A byl jsi Felice, ne? Nebyl. Letošní FIFU ne, ale jako já to nehraju, jo, fakt jako já Tribals vůbec nehraju, mě to vůbec nebaví Tribals. Víkendovku, no. A tam je taky moc nejde, takže. Ještě jsem nedal 14, mám 13 rekord. Kolik je 14 rank? Co to je za rank? Co, nevím, 4 nebo? Fakt, já vůbec ranky jako. No prostě 14 už je takovej tam, že má, to jsou tak jako lepší už od mě, než tam je trošku nějaký rozdíl, ale je to, myslím si, že se to tak jako bere pomyslně, nebo že se o tom hodně lidí bavilo, že už taková jako pomyslná elita, kdyby no, se to jasný, mělo jasný, srovnat jasný, s tou minulou FIFou. Ale když se na to tak koukám, tak si pořád myslím, že 23-7 bylo těžší dát než 14-6 teďko, zpátky, no, takže pořád si asi myslím, že to spíš taková gold jednička lepší, no, to 14, určitě, no. Ale já bych taky vrátil zpátky tu víkendovku. Byť, to prostě že jo, bylo, to bylo dobrý, to bylo nejlepší. Dobrý, to bylo sledovaný a... Bylo to, no, pamatuju si, že jsme na streamu 3000 lidí, když jasně, to bavili, jasně. Že to bavili jeho rekord, to jako bylo neskutečný. To byla bomba, já jsem taky, já měl 1000 lidí na Facebooku, že, když jsem dohrával o elitu nakonec, jsem to taky dal, takže jo, bylo to sledovaný, ale bohužel ty časy... Už jsou za náma, no. Už jsou za náma, už jsou pryč, no, takže... Teď to upadá, já snad čas se to trošku zvednout, jsem rád, že teď vychází i nějaký články o nás o FIFA, že teď je to zase v koloběhu ta FIFA, že fakt jako rozklikneš Playzone nebo internet jakýkoliv, tak fakt tam je i někde už FIFA a jde vidět, že se o nás zase zajímají, že to je dobře. I ta E-liga tomu jako napomáhá, že přece jenom je to E-liga, že tam spojení s těma reálnýma týmama, takže to je jedině dobře. Těším se na E-ligu taky to. Jeden z dobrých turnajů. Stejně jako Mečero, no. Tak Kuzi říkal, že to je po 10 letech, co tady bude vlastně jakoby oficiální mečerový herce. Jo, ano, ano. Protože vlastně předtím to bylo takový jako neofiko mčsr, že jo, jsme to vždycky nazývali. Dvakrát, ale vždycky to bylo mčsr. Mčsr, ano, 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 přesně tak. A teď už je to opravdu jako oficiální. Jenom mčr? Nebo je to mčsr teď? Tohle je mčr, mčr myslím. Aha, je to i rebi, ale ne. No, soko. Takže, ale je to mčr, je to... Je to mčr, je to taky napsaný, je to mčr. A tak asi jako... No jasně. Není to prostě. Není tak úplně braný. Takže Paci Špíček má lepší víkendovku jak ty? Paci Špíček má lepší víkendovku, no. Ten dává 17-18 většinou. Jsem koukal, že má naložený tým, že má to ty babka jako všechno. Jo, jo, je najetej jak blázen. A on tady dneska by mě právě zdravil. Já vím, je tady legendička. Zdravíme, Paci Špička. No jasně, Paci Špiček sedí teďkon v aréně s klukama tam, takže... A fandí tam, no, dává jim podle mě rady, jak hrát FIFU. Taky myslím. Jo, je dobrý. Jinak tady samozřejmě kluci píšou, že je to... Že si spíš jako povídáme, ale ono tak je, protože máme tady Serona teďkon, o toho jsme tady my samozřejmě s Kotym a s Kuzim, ale máme tady Serona, tak já si myslím, já nevím, že právě ty emoce, když je gol, pro vás, prostě no ale o to jde, že samozřejmě i si popovídáme tady s profi hráčem Sparty, tak to taky tady nemáme na streamu úplně každý den, takže i proto my se tak třeba bavíme se Seronem o kartách, o FIFA jako celkově, takže vy si samozřejmě do toho ten zápas, na něj se můžete koukat a... Teď tu samozřejmě využíváme spíš toho, že tady se Ron s námi ve studiu a můžeme se ho i na něco zeptat, ale pozor, tohle byla velká šance zrovna. Tady mohl ještě možná dávat pod sebe Kubajs, ale chápu, že prostě nemohl, ale bylo to hezky vyřešený, tam Matějs úplně zbytečně vyběh. Takže prosíme všechny chytrolíny, teda co? No tohle byla velká šance. Byla. 54. minuta.
1-1. Kdo si myslí, že vyhraje? Myslím, že to utrhne. Tak chápu, že musí říct Matěj se asi logicky. Nemusím, nemusím. Ne? Já popravdě to beru vždycky tak jako fakt, jako, no, i když třeba dáváme ty typovačky, tak když prostě necítím, že třeba Mário nebo Matěj by to měli vyhrát, tak dám na toho druhýho. Takže neberu to jako z pohledu entropiku, že bych to prostě beru toto opravdu z FIFA. Ale tady bych si stejně asi pořád troufnul na Matěj se říct, jako, že by měl vyhrát. Já jsem ho i dával teď v té typovačce, co máme, tak si myslím, že to bude asi on, ale když na to koukám na ten zápas, tak se to jako popravdě říct asi ani nedá. Tady je to fakt tak vyrovnaný, je to prostě. Já mám nejradši penalty také na sledování. To je, já nerad je kopu, ale rád je sleduju, že když jsem právě sem jel, tak jsem konal jakého s Pecou, jak kopali penalty. A taky pomysovali celkem penalty, že prvních snad dvě nedali. Peca i Laky, že jako bylo to vyrovnané. A taky celkem jako štěstíčko a zároveň dobrá dráha pro Pecu, že jako porazil Lakyho. To jsem popravdě teda nečekal, protože on opravdu v těch předchozích zápasech prohrál 9-1 jakoby na góly. Jasně, jo, oni hráli spolu dvě BO dvojky naposledy a když to sečtem, bylo to 6-1 a 3-0. A ne, 9-1 pro Lakyho. A teď najednou prostě Peca vyhrál. Ne, já musím říct, že nás jako Peca trápil všechny tím, jakože fakt jako je dobrý. Hraje dobře, hraje dobře. A samozřejmě, když porazíš Lakyho, tak na tom si můžeš udělat jméno, že jo? No jasně. A může to nějak, nevím, že když to vyhraje, že jo, tak to bude úplně top. No, bude tam mít proti sobě Pepu. To nebude úplně, to nebude úplně easy samozřejmě. Pepa má teďkon taky poslední dobou dobrou formu. Jo, Pepčák je dobrý. Tady Matis tu. Ale Matis má Ronaldinho, to je možná on. To bude asi on, si myslím, no. Buď anebo Prime. A nebo Primeovej, jasně, anebo, jasně. Ale pozor, tohle Mbappé, no, to už neuteče. Tady ne, no. Hezky to udělal Kubajs. Máme si neskutečný dribbling v vápně. To jako jediný, mě tam má prostě ty pětkový skilly chybí, no. Mě taky chybí, ale zrovna v té FIFA moc nepoužívám. Ne jo. Tak tady stačí udělat taklička přes L1, to ti udělá i 4-skillový hráč. Jo. A reverse elastiko dělám, ale málo kdy. A normálně elastiko už vůbec neudělám. To jako ne, málo kdy dělám normálně elastiko. Pak jako jenom reverse a teď tu novou kličku jinak ball roly, ale nějak jako, kdybych nějak kličkoval. A děláš takový ten heel to heel novej přes tu L1? Jo, to děláš. To dělám furt. To jsem právě, že pokoukali od Matěj, jsem to dělal jako non-stop. Dostal balón, bum, hned to dělal. To je pravda, no, to dělal hodně. Dělat, no. A Eme dělá jako jediný ten four touch spin. Ano, já vím. Ale L2 a dvakrát dozadu. Mě to kolikrát přijde jako, že úplně zbytečný, ale zase kolikrát to vymyslí tak dobře, přesně, že to nikdo nečeká, že to prostě udělá. Já jsem to párkrát zkoušel taky, právě jsem si to, odkoukal jsem to od Emeho na streamech, zkoušel jsem to třeba ve víkendovce. Párkrát se mi to jako povedlo, ale vlastně jako já opravdu úplně nevím, kdy to mám. Zase ta střela, to je strašný. Jo, jako kdy ho mám použít úplně. Já taky nevím. Nevím, je to takový jako efektivní, že to vypadá hezky, ale nevím, jestli prostě je to efektní. Já se slyším, že Eme to hodně dělá u rohu, když je u lajny. Jo, prostě, přesně tak, se otočí, ano. Že se osvobodí, jako. Ale zase si pochybuju, že na středu určitě to prostě neuděláš. Na středu určitě to neuděláš, protože ten hráč tě potočí dozadu, jakoby, a vlastně tady bacha na zadní, taky to moc nechápu, no. Ale je to hezká klička nová. Je to hezká klička, přesně. Tady hezky to udělal, no, Modrič. No, tenhle gól, kdyby padnul, tak už by byl asi zavařil Matějsovi, no, si myslím. No, to rozhodně. Tady už by bylo opravdu Kubajs hodně blízko. To jsem zvědavý, jak se kluci zachovají. Já jsem takovej, že bych už držel balon, už bych se do toho útoku nepouštěl, jsem zádá minuta, ale už byl takový jako opatrnější, tak jsem zvědavý, jak se tady kluci zahrajou, jestli Matějs bude hodně do útoku, nebo právě jestli to bude držet zádu a bude čekat na ten poslední útok, což teď to vypadá, že jako asi. No, ještě, no, tak ne. Jak by řekl Kuzi, klasika, že nesmíš přihrávat, jestli otočený nebo otočka, to mě učil furt Kuzi, dej to. No, tak tohle ale bude. Já bych řekl, že, no, červená ne, ta FIFA je divná. Je divná, ale tohle by asi bylo na červenou, podle mě. Matěj se nervuje, podle mě. Myslím si, že dostal červenou asi. Já si myslím, že asi to vypadá, že jo. Jo, dostal, jo, je tam. Tak tohle je červená karta pro Matějse. A to rozhodně není vůbec dobrý znamení, protože i přesto samozřejmě, že by třeba se Kubajzovi nepodařilo skórovat, tak do prodloužení to rozhodně není dobrá výchozí pozice. My s Matějsem hodně při ty levý backy hrajeme, protože je máme vytažený. A teď tím, že ho tam nemá, tak si myslím, že bude muset dát víc opatrně, že bude tam i díru. A na jeho místě to bych udělal, že bych si stáhl levý křídlo, dal bych ho na LBčko a dal bych bez levýho nebo až bez rotu. Až takhle, fakt? Tak stáhl bych levý křídlo, dal bych ho na LOčko a hrál bych bez útočníka kompletně. A hrál bych jenom se Zetkem a s křídlama, že když dáš pryč křídlo, tak tam budeš mít taky tak díru, že jo? A hroťáka jako takhle budeš útočit se Zetkem. A Kubaj jsou mi přímáky, podle mě. No, vypadá to, že se tam šteluje. Ne. No, já bych řekl, že možná i jo? Člověče. No. Ne. Jo, tak nakonec. Nakonec jo. Nakonec.
A ono, když myslel... tě přijímá King, kdo umí, tak pak jako tam padají. To je pravda, viděl jsem. I když viděl tam ten hráč stojí, tak pak ti tam jako spadnou. No tak teď to bude pro Matějse peklo. Teď to bude pro Matějse peklo. Už jenom i ta psychická, že taková červenou, nepohoda, prostě, že máš červenou, hráš o jednoho hráče míně, to prostě strašně nepříjemný. A zajímalo mě, jak to vymyslel? Dál na levýho beka nikoho. Takže hraje podle mě hraje bez křídla, nebo bez útočníka si myslím, že hraje. No, to je byl ten cancelovaný Berba spin. Taky dobrý. Taky dobrý, že jo. Taky ale dobrý. Přiznám se, že teda cancelovat jako ne, že neumím, ale vůbec to nedělám. Já, jo. A používá se to hodně, jo. Ale bach na toho podle na zadní tyč. Jeden Mbappé neskutečný. To je fakt nejlepší kartička prostě in game. To je rychlej, je to má dribbling, jako tento je fakt neskutečný. To jsem teda jako neměl, ale i ten OTM, co mám já, tak ten je špatný. Prostě... Ten je tragický. Je, no. ale pozoru! Van der Sar zachránil teď. Matěj skvěle, Van der Sar teďko. No ale teďkon poslední minuta. Kubajs tlačí teď Kubajs. Tohle bude... Teď nesmí ztratit. Hodně peprný. A teď? Já se... Teď pracují nervy, hodně pracují nervy. Teď musí být Matěj opravdu hodně nervní, protože ví, že má o toho hráče míň. No, tohle... Tady, to nechceš, aby tady byl Erna. Tohle vypadá zajímavě, ale Kubajs musí taky přidat už. Musí přidat a tady to vypadá! Nakonec ne. No, ale zajímavý, pozor, ještě roh. Musí dopředu už. Ne. Matěj to zvládne. Ale má před sebou samozřejmě ještě dalších 30 minut. Pouze v deseti, ale to myslím, že asi i takový problém, jakože možná ten psychický. Já jsem zvědavý, jestli tam uvidíme Matějsovo nebo Kubajzovo sestavu a vidíme Kubajzovo. 6-3 na střely pro Kubajze. A teď na konci jako hodně zatrápil. No. Matěj tomu nemůže asi ani moc věřit. Ale musel to udělat jako. Kdyby musel tam nechal to Ernaina, tak by byl to gól. Myslím, že mu tam dokonce ještě nabíhal někdo ze strany, že jo, z levý strany, přesně tak. Takže tam byla jako opravdu 100% tutovka a Matěj to udělal dobře i za tu cenu té červené karty. To udělal každý, myslím. Musíš to udělat prostě. I v reálném fotbale, tady si. To nemůžeš dovolit. To 100%, no. To byla kolika ta byla? 84, 83, něco takového. Něco takového. To prostě musíš. Těžko dohánělo už potom. Třeba nakonec Matějs tady ten krok vlastně toho kroku ani nebude litovat. Třeba, ne, tak třeba, jako to ani nemůže třeba postoupí, litovat. Třeba postoupí a nakonec si řekne, udělal jsem to dobře, protože... Ne, tak jako to fakt musel, to nemusí litovat, že fakt jako to mělo být. Tady bacha, no ty díry. No, tohle je šance Ernain a opět ale to na už štěstí, je ale pátá no. Střela, ale i na jeho, i na druhé straně, jo. Nevím co. Přesně, teď tam byl teda trošku Ernain jako tísněný tím obráncem, ale i tak před ním, jo. Jako, tohle by měla být rána jak blázen. Je to divný. Je to hodně divný. A taky mě to trošku jako štve. Kor právě, když si řekneš u Ernaina, u takhle drahý karty, a že jo? A já jsem zrovna takový, že na ty věci hodně myslím i v tom zápase. Jo, a já jsem potom strašně zablokovaný myšlenkama, že myslím, mohl jsem dát gól a mohl jsem vyhrávat. A neumím teď to ještě moc jako řešit. Jasně. A celkem mi to mrzí. Jo, ty nepromění třeba šance, jo. Nebo když děláš nějakou chybu. A přemýšlíš nad tím, tak potom, je to hrozně mrzí. Zápas, jo, já to mám taky. Já to mám úplně to samý. To stalo jako na obou dvou stranách, že fakt špatný balon. Matěj dal Ginolu. Koukám, vystřídal, Kubaj stejně Ernaina. Ronaldinho, ten si to... Chtěl jsem říct, podrží ten balón, nakonec to zvládnul Virgil, ale Ronaldinho zůstane. Dá by si respektive... penalty? Jo, asi jo. Ať to máme tady, dvoje penalty by byly pěkný, měli jsme to, že u Peci s Lakim, tak u prvního a posledního čtvrtfinále penaltičky prostě bych dal. No, ale tohle vypadá hodně nebezpečně. Virgil. Ale výborně. Ten Virgil je fakt skvělej. Na tohle to poziční bránění a zachytávání balónu je super, to je jasný. To není moc lepších stoperů než ne, je on. Určitě ne. Ale Kubajs víc na balónu oproti Matějsovi. Kubajs víc na balónu. Já si myslím, že i právě mu to dodává to sebevědomí, že prostě Matějs má o toho hráče míň. A já furt nemůžu vykoukat, jako který hráč mu chybí. Taky ne. A podle mě hraje 4-3-2-1. Nedokážu. Já taky ne, nějak se v tom nedokážu teď moc jako zorientovat, se přiznám. Takže, no ale Matěj si to teď hlavně drží. Čeká, to je rozhodně. Dělá to dobře. Je pro něj důležitý. Na 100% si rozběhne hráče, hele, je to tak, Zidane už běží. Ale offside, to byl offside. Škoda. Byl tam. Škoda. Ale to kdyby to vyšlo, pozdě, to jo. Bylo to dobrá myšlenka, tady už samozřejmě Kubajs nic nestihne. No. Kdyby tak. Jako hrál normálně, ale tak to nevíš. To jako já ty situace vždycky odkopám do autu a kolikrát si říkáš, že mohl to možná využít, tady kdyby to Kubajs využil, tak jako... No začíná nám tedy druhé prodloužení a... Teď pracou nervy. Tady už jde do tujího. Tady samozřejmě taky
se bude už rozhodovat mezi takovým aspoň trochu úspěchem a neúspěchem, jo, protože když už postupíš do semifinále, přesně jo, do toho čtyřku, semifinále, tak to už prostě je dobrý, je to, ale vypadnout v prvním zápase to, je prostě škoda. To nechceš, ještě tu cestu, když absolvuješ sem. Přesně vypadneš, tak. A nedej bože z Ostravy, no ale pozor, a tady... to, co udělal Kubajs! To byla stíle, škoda. To, on mohl stíle do prázdný brány, on přidával. Ale přesně v té rychlosti prostě nevíš. Jají, prostě. Tak tohle je obrovská škoda pro Kubajze. To mě třeba strašně mrzelo a v té situaci bych byl já teď strašně myšlenkama jako úplně radní. A teď bys byl vlastně a Matějs by ti tam dal fíka. Kdyby dal góla a to je to nejhorší, co může, nejhorší možný scénář jako. Ale no tak, že Kubajs jako... Se tím nenechal rozhodit nakonec, no, ale ta přirávka se jako... Mělo to zase bejt. Matějs má štěstí celkem teď. Musím říct, že Matějs má štěstí. Hlavně v tom zápase je asi o něco horší teď, protože bylo to i 7-3 na střely zatím určitě. A opravdu... Ale štěstí musí být prostě. To je jasný. Korte FIFA. FIFA je hodně o štěstí a prostě... A jak se říká neštěstí, ve hře štěstí v lásce má tady Rozu, že jo, Matějs. Takže jestli dneska vypadne, tak vlastně to nemusí tak nějak litovat. Tak má tady Rozičku prostě, tak třeba jí požádá v ruku. Je to tak, no. To by mohl, ale. Že jo, viď? To by bylo dobrý tady udělat to prostě na streamu, jo. Prostě ve Vodafone Playzone aréně, prostě pokleknout, dát ti prsten, to by byl ty, styl jak blázen. Zlatý. No ale a pozor! A tady to udělal neskutečně, Matěj, ale škoda. Co to bylo za nahrávku, to škoda. No. Možná se to mohl i zpracovat s tím hráčem, že jo, a zkusit střílet. A tady? No. A tohle? Ne, to má jeden. Konec. Teď nám je zbytečně nevybíjat, což Matěj má hodně vlásce. 118. minuta, opravdu už se tady to prodloužení blíží každou vteřinou, ale Kubajs. Samozřejmě bude chtít být proti, ale Matějs to zvládá. Teď ten smíš ztratit, teď si fakt bych počkal. Ty bych jenom čekal už. No, nakonec to zvládnu, bylo tam takový trošku ošemetný. Jo. A čeká Matějs. No Matějs už samozřejmě nemá co ztratit, nemá, protože hraje o desíti a pro něj penalty jsou možná i vysvobození. To určitě. Takže, no poslední šance. Teď rozhodně to zkusit dopředu. Teď nebo nikdy. No, nabíhačka, Ronaldinho, ne, nezvládá to penalty. A tady máme opět penalty, tak to jsem zvědavej. Teď budou nervy rozhodně pracovat, první na řadě je Kubajs a Messi. Lionel Messi, tak to půjde doleva. Taky si myslím, levák musí jít pro nohy. Vím to. Mm-hmm. Tak jo. Tak Seron říká doprava, je to tam. 1-1 a opět na řadě Kubajs. Kapitán Kubajs a Kylian Mbappé. No a také okay. Proměňuje. Tak uvidíme. Tak Seron mi tady dal opět jeho tip, kam to půjde. Ne, tak no, ne. Tak ne. Tak a Matějs nedává. Matějs nedává, takže výhoda pro Kubajze. Kevin De Bruyne a opět proměňuje. 3-1. No a Matějs se pod tlakem. Matějs musí teď rozhodně proměnit, jinak už jeho šance budou hodně malý a také proměňuje. Furt žije. Jsou to pořád dvě penalty a jednu z nich Kubajs rozhodně nesmí dát, aby Matějs měl nějakou šanci. Ronaldo, doprostřed. Kope dobře celkem Kubajs. Kope dobře, Matějs teď rozhodně musí kopnout dobře, jinak prohraje. Nemám rád jeho rozběh, Ronaldinho. Ale... Taky doprostřed. No a teď je tady penalta, dá se říct o všechno. Pokud Ronaldinho promění, Kubajs postupuje do semifinále. Ale čeká Kubajs, neví. A je to tam, Kubajs postupuje. Matějs bohužel vypadává se slavistickým reprezentantem. A Kubajs se utká. S MM. Takže Sparta Slavie derbíčko. Sparta Slavie. Takže Sparta Slavie derbíčko. Takže bude vlastně po Adulakovi další tak? Slavista, co Eme potká. Ale tak Eme, prostě ty slavisty vyřazuje, no. Takže si myslím, že vyřadí i Kubajze. Prostě jako my man Eme, to prostě jako... Jako my man, big boy. Čokolívaneček, Pepega, Pekčom. No, tak Matějs evidentně zklamaný samozřejmě. Ne, musí být naštvaný určitě jako. Korty střelit, co tam jako měli kluci na obou stranách, ale myslím si, jak si říkal, že zaslouženě Kubajs byl asi jako lepší. Byl o něco lepší, měl tam i co se týče těch střel, 7-3 na střely, to bylo v tom, po tom prvním prodloužení, teď už na konci nevím, ale samozřejmě tam i potom hrála v tom prodloužení roli ta červená to karta, určitě, ale... Tejta, prostě já nevím, celý fakt. Tohle je hrozný. No, to musel udělat, to musel. No, tady se ještě podívejte na ty replaye z tohoto utkání. Ty dělal hezky, ale teď to bylo hodně, co se mi líbilo. Tohle škoda. Jako měl být gól, no, taky, no jasně. No, nemám rád penalty, nejhorší možný scénář, já taky mě, ne, může být. Já taky neumím, vůbec. Já vůbec, ale ne, ani jako typovat strany, prostě celkově ty penalty prostě úplně jako... Jo, věď, je to strašná loterie je už to potom loterie, a... Je to loterie. Taky to nemám vůbec rád. A někteří kluci se tam jako fakt vyžívají, že jako je uměj, že fakt jako ví, ale já to moc jako... Já taky nevím, jako ani popravdicky nechápu, jak to
jakoby můžou umět, no. Jo, prostě jo, jako... taky to chápu, ale mají proto takový ten cit. Jo, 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 přesně, jako... no, asi jako vědí, kam to kam, kopnout, jo, jo, jo. Jako vůbec... Jako vím, že některý kluci máš nakoukaný, že víš, kam to kopou. No, jasně. Ale někdo to fakt má, že jako... to umí, no. Je to tak, je to tak. No tak tohle je tedy vítěz toho posledního čtvrtfinále, Captain Kubajs. No a Captain Kubajs ze Slávie, takže slávisti mají stále dva hráče ve hře. No a my opět předáváme teď slovo Mišekovi a já děkuji ještě jednou Seronkovi za komentář tady toho zápasu. Já taky děkuji, hejti. Poslední dnešní čtvrtfinále je u konce, ale zase to byla pořádná drama. No a tak přece jenom Matěj si... Do jaké míry vlastně to celé rozhodla ta červená karta, co si v samotném závěru dostal? Já vůbec nevím, to bylo tak strašně pomalý, že nevím ani, co se tam dělo v té hře. To prostě ani nedokážu tomu rozumět té hře. Čím to je, že to je dneska opravdu takhle vyrovnané a že vlastně si tak nějak všichni shodně stěžujete na to samé? Já vůbec nevím, čím to může být, ale doma to takhle nemám, ani minule, když jsem držel v Payzone Aréně, tak jsem to tak, ani takhle neměl, ani náhodou. Bylo to něco, co opravdu tě rozhodilo třeba, že jsi dlouho hledal recept, jak si s tím dokážeš poradit? No spíš jako ta finálka, my jsme vždycky došli do střely Kubajs a vždycky nám to tam Erna, já nevím, kopil, jak kdyby to kopil, nevím do čeho, nebo radši jmenovat. Ale bylo to strašný, prostě ten gameplay a šlo to, myslím, že i vidět. Tebe spousta už vypadlých považovalo za favorita, tak komu teďka předáš ty žezlo? Já nevím, ať vyhraje prostě nejlepší. OK. Kubajsi, ale to by se naopak podařilo postoupit do semifinále, přece jenom ta slavistické, ještě třeba případné finále žije. Tak co říkáš na tady tu vyrovnanou bitvu? Co třeba za tebe rozhodlo? No, ten gameplay, jako když se kouknete na naše výsledky s Matejsem, protože jsme spolu třikrát hráli v kvalifikaci a hráli jsme spolu 9-7, 11-8 snad, nebo kolik, a 7-6. A teď hrajete 1-1 na penalty, tak jako je to tady hrozně jiný. A hlavně je hrozně jiný moje příprava na kvalifikace a moje příprava takhle na ten velký turnaj. Co je třeba nějaké to ESO, které jsi měl připravené právě na Matějse? No, já vlastně normálně hraju 4-3-2-1 formaci a na Matějse jsem teď hrál 4-2-2-2. Prostě jsem si myslel, že to bude fungovat a s tím gameplayem i to prostě fungovalo, no. Fungovalo to, ale fungovalo to fous. Každopádně Kubajs postupuje do semifinále, no a tak my samozřejmě možná dostaneme i druhé derby pražských S. Každopádně já zase posílám slovo do studia a kluci, je to vaše.